Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u letem světem internetem, přeji vám hezký poslech a první článek je z protiproudu parlamentních listů ze včerejška a jeho titulek zní Podivný pohyb v Sýrii. Chystá se další ekonomická provokace, chlor už je na místě. Bílé přilby se cvičují inscenaci. Kolikrát bude recyklován otřepaný scénář, rakety na asáda a teroristé na civilisty. Nevyšetří se zase nic. Jurij Gavrilov tlumočí varovnání Ministerstva obrany Ruské federace před dalším zinscenovaným chemickým útokem v Sýrii za účelem destabilizace mírového procesu. V neděli oficiální mluvčí ruského ministerstva obrany Igor Konašenkov uvedl, že podle informací, které právě obdrželi v ruském mírovém středisku od obyvatel provincie Idlíb, přijeli do města Habit nacházejícím se na jihu idlíbské oblasti deeskalace zahraniční anglicky mluvící specialisté. Podle všeho se budou zabývat přípravou zinscenovaného chemického útoku pomocí raket obsahujících chlor. V příštích dnech se plánuje úder municí s jedovatými látkami z raketometů v osadě Kafer Zaita, která se nachází 6 kilometrů jižně od Habitu, řekl Konašenkov. Dodal, že v samotné obci připravují skupinu obyvatel přivezených ze severu provincie, kteří se budou podílet na inscenaci v roli obětí údajně zasažených chemickými bojovými prostředky z barelových bomb. Syrských vládních sil, a to vše v rámci maškarády poskytování první pomoci záchranáři bílých přilep a natáčení videa pro distribuci na Blízký východ a do anglických sdělovacích prostředků. Takovým způsobem zainteresované zahraniční síly opět připravují na území Sýrie velké provokace s použitím otravných látek, aby vážně destabilizovali situaci a narušili postupující dynamiku probíhajícího mírového procesu, uzavřel oficiální zástupce Ruského ministerstva obrany. Podtitulek pečlivé přípravy. Připomeňme, že již dříve Konašenkov uvedl, že podle informací potvrzených několika nezávislými zdroji z provincie Idlíb chtějí teroristé ze skupiny Hayat Tahrir al-Sham, dříve známé jako Jabhat al-Nusra, uspořádat chemický útok proti mírovému obyvatelstvu. Z použití zbraní hromadného ničení budou samozřejmě obviněny syrské vládní jednotky. Za účelem zinscenování chemického útoku bylo do města Jisr až Šugur v provincii Idlíb doručeno bojovníky Hayat Tahrir al-Sham osm chemických kontejnerů s chlórem, které byly popředání militantům skupiny Hisp at Turkestán al Islámy odvezeny do vesnice Halous, vzdálené několik kilometrů od Jisr až Šugur, řekl ruský generál. Podle něj do oblasti předpokládané diverze již dorazila skupina extrémistů. Tam obdrželi speciální školení ze strany příslušníků britské soukromé vojenské společnosti Oliva, aby se naučili zacházet s otravnými látkami. Podle údajů Ministerstva obrany Ruské federace mají teroristé za úkol po akci imitovat záchranu obětí chemickými zbraněmi v převlečení zaslovutné bílé přilby. Realizace této provokace za aktivní účasti britských speciálních služeb bude sloužit jako další důvod pro USA, Británii a Francii, aby nanesly raketový a letecký útok na státní a ekonomické objekty Sýrie, uvedl Konašenkov. Zatím účelem dorazil do Perského zálivu před několika dny torpédoborec Sullivan's s řízenými raketovými střelami amerického námořnictva, který nese na palubě 56 křídlatých raket. A na letecké základně Al-Udeid v Kataru přistál strategický bombardér B-1B amerických vzdušných sil vybavený 24 křídlatými raketami AGM pomlčka 158 třídy vzduch země. Nepřímým potvrzením příprav dalšího agresivního útoku proti Sýrii spojenými státy a jejich spojenci je neopodstatněné prohlášení řady vrcholných představitelů USA, Velké Británie a Francie ve středu 22. srpna o záměru co nejrazantněji reagovat na používání chemických zbraní syrskou vládou. Připomněl oficiální zástupce ruského Ministerstva obrany. Podtitulek: Pod falešnou vlajkou. Mezitím, podle informací Ruského mírového střediska, ovládli militanti různého ražení více než 70 syrské provincie Idlíp. Počet příznivců politického dialogu zadržovaných extrémisty a držených ve věznicích přesáhl 500 lidí. Vedoucí střediska Alexej Cigankov řekl, že minulý týden vůdce zakázané skupiny Abu Muhammad Al-Hulani vyzval všechny tam soustředěné gengy k džihádu proti světskému syrskému režimu. Na tuto výzvu reagovalo několik tisíc teroristů s těžkými zbraněmi a obrněnými vozidly připravenými zaútočit na města Hamá a Alepo. Signálem k útoku bude jako vždy imitace chemického útoku v Idlíbu a za ní následující raketový a letecký úder USA, Británie a Francie na Asádova vojska a státní objekty průmyslové a ekonomické infrastruktury Sýrie. Ruská armáda již mnohokrát zveřejnila údaje o přípravách provokací s útoky otravnými látkami v Sýrii ze strany militantů a na základě dokumentárních snímků dokázala, že jednotky Asádova vojska nepoužily chemické zbraně. Navíc zbraně hromadného ničení, které měla dříve syrská armáda k dispozici, byly zcela zničeni, zničeny pod mezinárodní kontrolou. To ovšem nezabránilo američanům, aby 7. dubna minulého roku rozpoutali raketový útok na syrské vojenské letiště Šajrát, zabili devět civilistů, včetně čtyř dětí a zranili dalších deset lidí. Tento úder USA byl vydáván za akt odplaty syrským vládním jednotkám po údajném chemickém útoku ve městě Khan Shaykhun, provincie Idlib. Je naprosto typické, že mezinárodní vyšetřování tohoto incidentu nebylo v té době dokončeno a pravost materiálů použitých západními sdělovacími prostředky, které měly údajně dokazovat použití otravných látek v chán šajchůnu, vyvolala velké pochybnosti odborníků. Navíc po jejich bedlivém proskoumání dospěli v ruském generálním štábu k závěru, že videozáznamy o následcích v uvozovkách chemického útoku jsou jasné podvrhy. Takže opět se něco chystá, zase si nedají pokoj a svět, který to snad už opravdu nemůže kupovat, takzvaně nemůže tomu věřit, tak ale stále nic nedělá. A nebo asi je ještě značná část lidí, kteří tomuto všemu věříte. Příšerné a vlastně trapné, protože velmi průhledné propagandě. A teď se prostřednictvím protiproudu podíváme také k nám. Článek, který vyšel dnes, má titulek. Kauza Alena Vytázková číslo dvě. Reportéři České televize obnovili zákeřné útoky. Bojovnice proti solárním baronům znovu vláčena justicí. Od prezidenta dostane v říjnu vyznamenání. Kavčí hory běsní. Lži, fake televize chtějí ovlivnit osud. Zdeněk Jemelík připomíná, že útok na Alenu Vytázkovou po prvním osvobozujícím rozsudku zdaleka neskončil, protože Solární baroni a Česká televize se pokoušejí v dalším dějství vrátit úder. Ve večerním zpravodajství České televize dne 8. ledna 2018, tedy v době, kdy u vrchního soudu v Olomouci probíhalo odvolací řízení ve věci devíti obžalovaných, mezi nimiž byla bývalá předsedkyně Energetického regulačního úřadu Alena Vytázková, Jakub Železný, sdělil Urby et Orby, že paní obžalovaná měla připustit přidělení licencí elektrárnám, které ale neměly nárok na vyšší výkupní ceny elektřiny. Byla to lež protože v době vydání licencí Alena Vytázková ještě nevěděla, že bude v ERU působit. Výrok ji znevažoval a mohl proti ní popudit veřejnost právě v citlivém období čekání na rozhodnutí odvolacího soudu. Alena Vytázková se jím cítila dotčena a podala na českou televizi trestní oznámení podle zákona o trestní odpovědnosti právnických osob. Podtitulek Veřejnoprávní pomsta. Zřejmě si dovolila víc, než dle české televize směla a pomsta na sebe nedala dlouho čekat. Reportéři ČT vyjeli k hlavnímu líčení v jejím dalším trestním řízení u okresního soudu v Jihlavě, kde v předsálí soudní síně na ní bezohledně dotírali nepřátelskými otázkami. Nedbali, že mají před sebou dámu, vystresovanou pětiletým trestním stíháním, připravující se na vstup do soudní síně k dalšímu nepříjemnému jednání, která má samozřejmý nárok na klid. chovali se k ní drze, ale na vytázková jim nakonec přestala odpovídat. Získané záběry z této demonstrace bezohlednosti zužitkovala redakce pořadu reportéři ČT ze dne 27. srpna 2018 v reportáži pojednávající nejen o jihlavském procesu, ale hlavně nabízející veřejnosti nelichotivý obraz osobnosti Aleny Vytázkové. Štvaví reportéři ČT se tak snažili ukázat veřejnosti a pokud možno i soudcům, jak mají vnímat obžalobu, které paní obžalovaná čelí? Věcný obsah reportáže se neobešel bez lží, polopravd a potlačení informací. Skutečnost, že vrchní soud v Olomouci sprostil Alenu Vytázkovou obžaloby, zůstala zatlačena do pozadí. Zmínka sice padla, ale s náznakem, že dovoláním nejvyššího státního zástupce snad bude sproštění viny napraveno. Rozsudek vrchního soudu v Olomouci ale platí a Osud dovolání nejvyššího státního zástupce je zatím ve hvězdách. To měli štvaví reportéři ČT respektovat. Ve skutečnosti to ignorovali a naškli ji, že chtěla pomoci miliardáři Zdeňkovi Zemkovi. V závodce skutek se nestalo. Utajili ale před veřejností, že v době jejího působení v čele ERU její úřad odebral licence několika jiným elektrárnám téhož vlastníka a kvůli udělení licence Chomutovské střešní elektrárně podal trestní oznámení. Tato věc právě spěje před soud. Štvaví reportéři se nezamysleli nad tím, proč by se jejich oběť měla chovat jinak ke dvěma chomutovským elektrárnám téhož vlastníka než k těm ostatním. Zcela přehlédli obrovské finanční úspory pro obyvatelstvo z jejich cenových opatření. Kromě toho všeho štvaví reportéři ČT. Uveřejnili bez jejího vědomí a souhlasu tajnou nahrávku z jejího autorského čtení z knihy Solární baroni. Je možné, že tím porušili její autorská práva. Podtitulek: Poctivá práce. Do říše poloprav patří celé vyprávění obývalé nejvyšší státní zástupkyni Renatě Vesecké kvůli jejímuž jmenování do funkce místopředsedkyně ERU se Alena Vytázková dostala před souk. Reportéři ČT tvrdili, že Renata Vesecká odebrala věc trestního stíhání Jiřího Čunka přerovskému státnímu zástupci a předala ji jeho jihlavskému kolegovi. Ve skutečnosti šlo o rozhodnutí Ředitele trestního odboru NSZ Stanislava Potočka, o němž se Renata Vesecká dověděla, až kvůli němu vypukl poprask. Správnost postupu NSZ ale dodatečně potvrdil rozsudkem nejvyšší soud České republiky, což by štvaví reportéři měli respektovat. Dodávám, že sám jsem v té době potočkovo rozhodnutí a na ně navazující zastavení trestního stíhání Jiřího Čunka ex-prokurátorem Arifem Salichovem kritizoval. Netvrdil jsem ale, že by Jiří Čunek byl vinen. Soukromý názor jsem nezměnil, ale na rozdíl ode mne, veřejnoprávní televize by si neměla dovolit veřejně nerespektovat právní názor nejvyššího soudu České republiky. Celá tato část zlolajnosti reportérů ČT nevypovídá nic o úrovni práce, kterou Renata Vesecká odvedla během svého působení v ERU. Jde tedy pouze o její samoučelné znevažování. Polopravdou je i tvrzení, že Alena Vytásková dosadila Renatu Veseckou do nově vytvořené funkce. Ve skutečnosti tato funkce v ERU existovala i dřív. Alena Vytázková ji na přechodnou dobu zrušila, když ji po odchodu jejího bývalého držitele nemohla obsadit. Již při jejím zrušení věděla, že ji bude muset obnovit, protože právní úsek ERU, čítající několik desítek právníků, nemohl trvale zůstat bez odborného řízení. Jakmile našla náhradu, funkci obnovila. Podtitulek? aktivistické médium. Štvaví reportéři ČT se samozřejmě nezajímali o úsilí, které Alena Vytázková vyvinula, aby našla odpovídající náhradu za dřívějšího držitele funkce. Zájemci se nehrnuli a na její žádost o pomoc k různým institucím nikdo nereagoval. Ve svém celku zmíněná reportáž Cílí k rozeštvání veřejnosti a pokud možno i soudců proti Aleně vytáskové vzhledem k tomu, že se právě rozbíhá jehlavské soudní řízení proti ní, je její načasování obzvlášť zákeřné. V podání štvavých reportérů ČT je Alena Vytázková zemský škůdce a je předem odsouzena k vysokému trestu. Zvláštností jejího postavení je veřejně vyhlášený záměr pana prezidenta udělitý 28. října státní vyznání. Znamenání. Hluk, který se štvaví reportéři ČT pokoušejí vyvolat kolem nového soudu, ale nevytázkové, je předčasný. Teprve soud po provedeném dokazování rozhodne, zda obžaloba byla důvodná. Štvaví reportéři ČT ale touží po jejím odsouzení. Předjímají, že jim soud vyhoví a chovají se k ní, jako by se to již stalo. Reportáž z štvavých reportérů ČT z 27. srpna patří k projevům, jež dodávají české televizi ráz aktivistického média či své bytné opoziční síly, nerespektující výsledky voleb a vyžívající se beznevažování, kde koho, včetně prezidenta, předsedy vlády či nového ministra spravedlnosti. Drzost některých jejich pracovníků při jednání s oslovenými veřejnými činiteli působí dojmem, že se cítí povznesení na dně ač je k tomu nic neopravňuje. No a já k tomu jenom dodám a my to všichni platíme. A když už jsme u těch médií, tak si přečteme rozhovor z parlamentních listů ze včerejška. Jehož titulek zní Zablokovali vám Facebook za nenávist? Expert z ČVUT. Začíná to být strašné. Je třeba zakročit, protože toto je cenzura. Vím, kdo v Česku udává. Absurdní, nehorázné a nemyslitelné. Tak hodnotí současné chování sociálních sítí a blokování profilů i stránek na Facebooku Pavel Cimbal, Programátor a pedagog Univerzity České vysoké učení technické v Praze. No a my si nyní ten rozhovor přečteme. Otázka. V poslední době stoupá počet zablokovaných profilů na Facebooku. Stopku může dostat prakticky kdokoliv i za vyjádření protiislámských, protimuslimských názorů. V jednom z našich rozhovorů jste mi řekl, že sociální sítě zavádějí cenzuru v zemích, kde je zakázána zákonem. S jakými pocity sledujete kroky Facebooku? Je to absurdní. Představte si, že by vám někdo odposlouchával telefon a odpojil hovor, jakmile by v něm zaznělo nepovolené slovo. A pokud by se to stávalo opakovaně, zabavili by vám na měsíc mobil, případně z něj rovnou smazali všechny kontakty a data. Zcela nemyslitelné. A nikdo by si nedovolil tvrdit, že operátor je soukromá firma a má právo na takové zásahy. Přitom Facebook a v menší míře i Twitter či YouTube totéž praktikují více než rok a půl, jen v textové obdobě za to masově, za okázalého nezájmu médií a ku podivu všech jindy tak hlasitých bojovníků za tzv. liberálně demokratické hodnoty. Svoboda projevu k ním asi už nově nepatří. Překvapivě mnoho lidí i u nás to omlouvá jakousi potřebou tzv. boje proti nenávisti na internetu, boje proti ruským dezinformacím a dalšími nehorá. Z politiků se vůči těmto nestydatým praktikám ozval zatím snad jen Donald Trump před několika dny na svém Twitteru. Můžeme k němu mít mnoho oprávněných výhrad, ale on úlohu moderních médií a sociálních sítí jako jeden z mála pochopil správně. Je to médium a veřejný komunikační kanál dnes jeden z nejdůležitějších. Proto by pro jeho provozovatele měla platit minimálně stejná pravidla jako pro operátory mobilních sítí. Obsah, který není v rozporu se zákonem dané země, nemají právo své volně cenzurovat a odstraňovat, to je zcela diskriminační chování. Tím spíš, že vznik tohoto obsahu a jeho propagaci také spoplatňují. Takovým zásahem pak de facto ničí pracně budované komunikační kanály pro obrovské skupiny lidí a maří jejich úsilí a investice. Je zcela neuvěřitelné, jak si to vůbec mohou dovolit. Přitom s tím mají implementační problémy a další výdaje. Proč to vlastně dělají? Čí přání je zde nadřazeno zákonům a ústavě v zemích, kde Facebook působí? Je mi záhadou, proč se k tomu naši politici dosud veřejně nevyjádřili. Důsledky dopadají už i na ně samotné. Facebooku by hromadná žaloba docela slušela. Další otázka. Ukázalo se, že Facebook boduje uživatele, kteří nahlašují v uvozovkách nepravdivý obsah, aby zjistil jejich důvěryhodnost. Hodnocení důvěryhodnosti omlouvají minulým oblivňováním voleb a podobně. Čeká nás doba, kdy budeme mít všichni známky za své chování. Toto opatření je zřejmě motivováno množícími se stížnostmi na neoprávněné zablokování profilů. I u nás existují aktivisté, například nechvalně známý zdravotní v uvozovkách bratr Karel Paták – z Vinohrady nebo extrémně levicový aktivista Jan Cemper, kteří vytrvale a ve skupinách nahlašují vybrané příspěvky nepohodlných autorů a snaží se tím dosáhnout prahového počtu pro počet nahlášení, aby se spustil facebookový blokovací mechanismus pro daného uživatele. Postižený se pak musí zdlouhavě odvolávat. Ale má solidní šanci, že nakonec vyhraje. V Německu kvůli neoprávněnému blokování proběhlo už několik soudních sporů vítězných. Facebook se nyní snaží těmto problémům předcházet, proto nově zavádí v uvozovkách důvěryhodnost jednotlivých nahlašovatelů, aby odfiltrovali tyto horlivě klikající škůdce. Je to vlastně strašné. To, co dělají lidé jako Paták, Cemper nebo Pardubický lidovec Stanislav Kolařík, jde ještě daleko nad rámec klasického udavačství. Udávají lidi za činy, které se nestaly. Docela se divím, že si to s nimi ještě nikdo nevyříkal. Další otázka. Na to se chci právě zeptat, jak vnímáte ty uživatele Facebooku, kteří prakticky tráví čas tím, že nahlašují zakázaný obsah, fake news a podobně. Trochu mi to připomíná práska čes dob komunismu. Proč to lidé dělají? A co si myslíte o názoru, že sociální sítě podporují takové chování svým nastavením? Hluboce jimi pohrdám. Nemají argumenty, nemají respekt a tak jen vytrvale škodí ostatním. Musí být v hloubi duše dost frustrovaní a docela by mě zajímalo, jak si vlastně představují budoucnost. Ani ne tak světa, jako tu jejich. Co čekají za reakci? Pochvalu? Odměnu? celospolečenskou očistu vydobitou jejich snažením. Asi sotva. Musí jim být jasné, že se jim tohle nějakým způsobem vrátí. Ještě tedy zbývá jedna varianta. A sice, že jde o výjimky duševně choré jedince, ale na to je jich docela značné procento. Budou to nejspíš nešťastní lidé, mstící se za neživota schopnost bludu, kterému uvěřili. Lidé zbabělí sami před sebou lidé, kteří už nemají sílu k vlastní nás reflexy. Jsme opravdu tak negramotní v přijímání informací, že potřebujeme hlídače? Je lépe hlídat nebo od raného věku učit internetovou gramotnost? Ani jedno. Ostatně i ta internetová gramotnost je novotvar. Co to je? Proč by se to mělo učit? Internet je informační dálnice a na zpracování informací stačí normální fungující úsudek, selský rozum. Na to není třeba žádné školení internetové gramotnosti. Zavání to opět snahou naučit lidi správně myslet. A opět to končí neúspěšně. Myslet nemusel lidstvo nikdy nikdo učit. Na to si muselo vždy přijít samo. Tyto totalitní utopie jsou doslova protirevoluční, ne protirevoluční, ale protievoluční a jejich historická úspěšnost tomu ostatně odpovídá. Další otázka. Doplatil na to i spolek naštvané matky v čele s Evou Hrindovou, kterým Facebook Prostě zrušil jejich stránku údajně pro nenávistný obsah. Podle mých informací během nových nastavení na sociální síti byly zrušeny stránky Zeman, můj prezident, otevřené oči a podobně. Nechme stranou obsah samotný. Moje otázka míří k tomu, kdo a jak může hodnotit, co je ještě únosné a co už nikoliv. V důsledku obsah zhodnotil nějaký automat na základě nadprahového počtu udání od skupinky sluníčkových aktivistů kolem Karla Patáka a dalších a odklikl to nějaký zaměstnanec Facebooku někde v kapském městě. Tak pracuje zglobalizovaný informační prostor. O správnosti české názorové platformy pro desetitisíce lidí rozhodne pár horlivých svazáků a tupý kontrolor na druhé straně světa. Tak daleko to snad ani Orwell nedomyslel a přitom je to už dnes tvrdá soudobá realita a musíme v tom žít. Role Facebooku a Twitteru jako sociálně informačního média jsou už dnes nezastupitelné, tedy dokud nenajdeme alternativu. Takže je nejvyšší čas hledat. Minds, teď je tady na konci s otazníkem, to nevím, co tím myslí, jestli je to také nějaká platforma další, nevím. Další otázka. Americké ministerstvo spravedlnosti žádá o odposlech uživatelů Facebooku a s požadavkem jde i k soudu. Je na internetu kromě ilegálních stránek a serverů místo, kde se nemusíme bát sledování? Není bohužel. Internetová bezpečnost či anonymita jsou svého druhu chimérou, stejně jako neškodná cigareta nebo věčná střešní krytina. Po odhalení bezpečnostních děr v samotném x86 hardwareu v posledním roce Tuplem. Je lepší preventivně vždy počítat s tím, že nic takového zaručeno není. Ale k čemu vlastně potřebujeme takové garance? Můžeme publikovat názory v souladu s právem a nenechat si zacpávat ústa novodobými cenzory, kteří naše práva porušují. Kdo nedělá nic špatného, bát se přece nemusí. Nebo jsme už zase tam, kde jsme byli? V Americe je to něco trochu jiného. Tamní progresivistický vývoj, k jakému si tichému PC lomeno MC komunismu 2.0, je už teď dost hrozivý. Začínám mít pocit, jestli na místo pozadu nejsme o těch pověstných 40 let nakonec napřed. Nová studie podle serveru aktuálně.cz tvrdí, že efekt Facebooku způsobil desetinu násilných incidentů vyvolaných nesnášenlivostí v Německu. Domníváte se, že sociální síť může mít až tak negativní dopad? Bakalův server aktuálně bych bral s rezervou a tuto informaci měl rád ověřenou i jinde, ale počet uživatelů Facebooku v České republice je někde ke čtyřem milionům. Kolik nových profilů vzniklo náhradou za ty zablokované, už se Facebook radši nechlubí. Takže s nadsázkou zhruba 40% trestných činů zřejmě předcházela nějaká facebooková aktivita. Jde- o nekorelované jevy, tedy těch 10% je na Německo vlastně docela pozitivní výsledek, ne? Uvážíme-li cíl výzkumu a zjevnou snahu najít korelaci i tam, kde není. Jak v letošních měsících vnímáte bojkot umělců, kteří se rozhodli nevystupovat na akcích sponzorovaných firmami premiéra Andreje Babiše? nechtějí vystupovat ani v jeho médiích. Svoboda slova se prý koupit nedá. Kromě Tomáše Kluse a Jiřího Macháčka se připojili i Matěj Rupert, kapela Mňága a Žďorb, nebo režiséři Jan Hřebejk s Helenou Třeštíkovou. Má takový protest nějaký vliv? Pomůže to něčemu? Občansky vzato je to zcela v pořádku, nikdo mi nemůže bránit mít nějakého politika nerad, i natolik, že se to promítne až do mých činností a postojů. Vždy by mělo existovat právo projevit svůj názor veřejně, a sem spadá i zmíněný bojkot. Na druhou stranu, říká redaktor, je to v tomto případě trochu dětinské a dost neprofesionální. Publikum zmíněných umělců není přece zvědavé na politickou uvědomělost interpreta nebo režiséra. Zajímá ho až na naprosté výjimky, které si ale názory umělce mohou najít jinde, produkce samotná, a ta tímhle trucováním trpí. Takže daný umělec nejenže ničeho nedosáhne, ale má v důsledku o několik koncertů, a několik tisíc fanoušků méně. Pomohl něčemu, pomohl sobě, fanouškům, divákům? Odpověď: Proč vůbec umělci tak rádi zneužívají své popularity pro podporu nějakého politického názoru? Co pak je mediální sláva zároveň politickým patentem na rozum? Mám dát na názor někoho jen proto, že umí dobře zpívat nebo psát scénáře? Pokud se chtějí politicky angažovat, tak ať kandidují ve volbách a tam se uvidí. Politika se z a divadelních šaten dělat nedá. To by mohlo být jasné většině občanů minimálně někdy od počátku 90. let, tedy pokud zrovna v daném období myšlenkově nezamrzly. A možná tady bych právě hledal příčiny těchto křečovitostí. Takže to je všechno k Facebooku a cenzurování a podobně. A o Facebooku ještě jednou také z parlamentních listů článek z dnešního dne. V Německu to bouchlo. Facebook smazal důkaz, ale už je pozdě. Čtěte, co bude dál a co si myslí lidé. Případ zavražděného Němce v Saské Kamenici Chemnitz Chemnic, dnes dostal nový rozměr. Po internetu se začal šířit zatykač na dva hlavní podezřelé, kteří do Německa přišli z Iráku a Sýrie. Facebook jej však již stačil zablokovat. Policie od začátku identitu obou mužů pečlivě tajila a vedle jména ani nechtěla uvést, jaké jsou národnosti. Nyní však jsou všechny tyto informace dostupné a německá veřejnost řeší další skandál. Saský vicepremiér Martin Drulik z SPD označil ilegální zveřejnění zatykače za obrovský skandál a ostře kritizoval policii. Musí být jasné, že některé věci policii prostě nelze tolerovat. Je nemyslitelné, aby policisté dělali něco takového, byť musí vědět, že se tím dopouští trestného činu. K Druligovi se přidal také saský premiér Michael Krečmer z CDU, který označil zveřejnění zatykače za trestný čin. Musíme to i hned vyřešit, doplnil. Ve stejném duchu se vyjádřilo také saské ministerstvo vnitra. Je nepochopitelné, že se ten dokument dostal k veřejnosti, napsalo ministerstvo na Twitteru. Zatykač zveřejnil mezi prvními na svém Twitterovém účtu spolu Zakladatel hnutí Pegida Luc Bachmann. Mluvčí policie následně na dotaz německé, německých médií potvrdila, že zatykač je pravý. Dokument byl rovněž zveřejněn také na facebookovém profilu uskupení. Prochemnic, to je název toho se skupení Prochemnic, které organizovalo protestní demonstrace. Po několika minutách však byl zatykač stažen. Dokument podle informací denníku Die zablokoval Facebook a správcům stránky poslal zprávu, podle které se měly dopustit porušení zásad facebookové komunity. Facebooková skupina Prochemnic však i bez smazaného příspěvku s přiloženým zatykačem funguje dál a momentálně ji označilo, jako to se mi líbí, více než 16 tisíc lidí. Aktuálně administrátoři skupiny svolávají své příznivce k dalším protestům, které se mají uskutečnit zítra v 18 hodin. S nespokojenými obyvateli údajně přijde diskutovat také sazkříd. Premiér Michael Krečmer, který však mezi příznivci skupiny nemá příliš příznivců. Saský premiér je stejně jako další představitelé politického mainstreamu, kritizován za nálepkování účastníků demonstrací, které se konají pravidelně každý den od neděle. Většina politiků tvrdí, že demonstrací se účastní xenofobové fotbaloví chuligáni a nacisti. Dlouho jsem v Saské Kamenici a mám toto město i jeho obyvatele rád. Považuji za odporné, že poklidně demonstrující lidi označují média a vláda za nacisty. Vyjádřil názor většiny příznivců stránky Mec a Bazos. Obecně zakladatelé této skupiny a zároveň organizátoři demonstrací nejvíce kritizují fakt, že v Saské kamenici, kde žije asi čtvrt milionu lidí, Pobývá podle jejich názoru mnoho přistěhovalců. Někteří diskutéři zmiňují, že nemají problém s polskými či ruskými přistěhovalci, ale s těmi, kdo přišli ze vzdálenějších koutů světa a z naprosto odlišného kulturního a náboženského prostředí. Události v Saské kamenici lakonicky okomentoval také Miroslav Macek. Je to přece úplně jasné. Nepokoje v saské kamenici mají na svědomí tisíce neonacistů a fotbalových chuligánů a vandalů a nikoli v tamní naštvaní občané, denodenně vidící, co způsobila imigrační politika Merklové a dalších politiků. Jí jsem zvědav, kdy už Němcům doposud snádně akceptujícím. Führer princip, Konečně dojde trpělivost a uvoleb tu dnešní garnituru smetou. Teď se podíváme na Ukrajinu a současně s tím na server novarepublika.cz. Článek má titulek Porošenko se rozhodl dát Donbas na prodej cizincům. Prezident Ukrajiny Petr Porošenko vyzval zahraniční státy, aby si vzali patronát nad obcemi Donbasu. O této iniciativě, jak uvedla agentura RIA Novosti, hovořila hlava státu v Avdějevce, což je Doněcká oblast, při rozhovoru s vojáky a diplomaty. Podle svého vyjádření Porošenko několikrát diskutoval s evropskými vůdci o programu patronátu nad městy a vesnice Donbasu. Ať si Německo převezme odpovědnost za Kramatorsk, Řečsko za Mariupol, Velká Británie za Volnovachu. Ostatní země, ať si vezmou Severodoněck, Lisičansk a Vdějevku, řekl prezident. Jak informovala agentura Unian, do Avdějevky přijeli na zvláštní setkání diplomatičtí zástupci Ukrajiny z celého světa. Porošenko jim řekl, že se mají zabývat mobilizací prostředků míru pro obnovu infrastruktury Donbasu. V dubnu poradce Petra Porošenka Aleksandr. Pašaver prohlásil, že na tyto účely bude třeba mnohem více než 50 miliard dolarů. O nichž hovořil v roce 2017 první náměstek ministra obrany Ukrajiny Ivan Rusnak. V prosinci loňského roku Evropská unie vyčlenila 50 milionů eur na potřeby regionů Donbasu pod kontrolou Kieva. Úředníci v Bruselu předpokládají, že do roku 2020 se bude ročně vyčlenovat 200 milionů eur na obnovu regionu, dodává agentura Tas. A pro Novou republiku vybrala a přeložila pohodr Vladimíra Grulichová. A ještě jeden článek z Nové republiky. Sousedé se dělí o poklady Kaspického moře. 28.8.2018 podle Lo Figaro vaše věc. Aha, takže to jsou zdroje a teď jdeme již na ten článek. Před dvěma týdny byla podepsána historická dohoda mezi pěti přímořskými zeměmi týkající se největšího uzavřeného moře bohatého na ropu, zemní plyn a kaviár. Bylo zapotřebí 20 let vyjednávání, aby země okolo Kaspického moře došly k historické schodě o statutu tohoto uzavřeného moře vlastně největšího je na světě, vyhledávaného pro své bohatství. Před minulý víkend se sešli zástupci Ruska, Iránu, Kazachstánu, Azerbajdžánu a Turkmenistánu v přístavu Kazach a Ktau a vytvořili dohodu dovolující stavbu podmořského ropovodu a současně určili kvóty pro rybolov a zakázali jakoukoliv vojenskou přítomnost. Rezervy ropy jsou v oblasti odhadem 50 miliard barelů a dalších cirka 300 miliard metrů krychlových je přírodního zemního plynu. Pro Vladimíra Putina ujednání podepsané před minulou neděli šéfy diplomacie pěti států a současně žádost o větší spolupráci mezi pobřežními státy, aby se zachoval klid v oblasti. Mnoho znamená. Iránský prezident Hassan Rouhani rovněž přivítal dohodu, která trvá na tom, aby Kaspické moře patřilo pouze zemím okolo tohoto moře. Írán má 724 kilometrů pobřeží, Rusko má 695 kilometrů a Kazachstán má 2320 kilometrů pobřeží. Kaspické moře znamená důležitou mořskou dopravní a ekonomickou tepnu a strategický vojenský prostor. S kolapsem Ruska se Kaspické moře svého času ocitlo v právní prázdnotě. Najednou čtyři pobřežní země, nástupnické státy někdejšího sovětského svazu, měly žít společně s pátým, a to Íránem. Dávné ujednání s Teheránem se ukázalo zastaralé. Tato země má rozlohu moře 371 tisíc kilometrů čtverečních. Jestliže Rusko se přiklání k možnosti, kdyby mělo více svobody k manévrování, Írán nezaujímá stanovisko podtrhující jedinečnou specifiku Kaspického moře a společnou zodpovědnost mocností. Naproti tomu Kazachstán, Ázerbajdžán a Turkmenistán trvají na právu na moře. Dohoda je kodifikována a převládají zájmy všech zemí. Ve stejné době se Kaspické moře stalo územím s velkým vybavením zbraněmi. Rusko a Irán zvyšovali námořní kapacity, zatímco USA dávali dohromady azerbajdžánské válečné loďstvo. Turkmenistán se zdá jako stát, který z dané dohody vytěžil nejvíce. Bude moci instalovat podmořský ropovod a vyvážet naftu na evropské trhy přes Azerbajdžán. Rusko muselo udělat ústupky, ale její diplomacie ale asi jeho snad diplomacie měla úspěch. Její převaha bude potvrzena zejména zákazem přítomnosti jakýchkoli vojenských zařízení na třetině Kaspického moře. Teď se podíváme na středo Evropana, první článek je ze včerejška a má titulek zrada. Britská premiérka v Jižní Africe podpořila vyvlastňování půdy bílým. Britská premiérka je na návštěvě Jižní Afriky, kde oznámila svou podporu kroků jihoafrické vlády, směřujících k vyvlastnění bílé půdy bez náhrady, pokud to bude učiněno v souladu s právem. Pokud chcete historickou paralelu, soukromý majetek byl po únoru 1948 v Československu také vyvlastněn podle zákona, ačkoliv šlo o zločin, které za May se tak přidává k ostudným postavám britské politiky, jako byl Neville Chamberlain nebo Tony Blair. May si v Jižní Africe nejprve zatančila primitivní tanec, který některá světová média označila jako stylový. Asi nikdy neviděla české nebo moravské národní tance, ale při nich by si nejspíš zlomila nohu. Současné jeho africké zákony vyvlastnění neumožňují a musí být kvůli tomu změněna ústava. May k tomu řekla. Spojené království už nějaký čas pozemkové reformy v závorce eufemismus pro krádež půdy bílých podporuje pozemkové reformy, které jsou legální, které jsou transparentní, které jsou provedené demokratickým procesem. Většina zla moderních dějin byla provedena v souladu se zákonem, který se ušil na míru. Všechny politické procesy v Československu byly podle zákona, proběhly legálně, byly transparentní a lidé končili v uranových dolech přesně tak, jak zákon kázal. Stejně O tom smýšlí i někteří britští politici. Gerard Betten, šéf strany UKIP, komentáře Terezy May odsoudil. Tereza May říká, že podporuje pozemkovou reformu v Jižní Africe, která je legální. V mnohé země světa podnikly kroky, které jsou v uvozovkách legální, ale to neznamená, že jsou morálně správné. Je odsouzení hodné, že Madame May stojí bok po boku s vůdcem země, který provádí tuto rasistickou politiku. Tato vláda nemá žádnou hodnotu, když mluví o ochraně lidských práv, ale dívá se jiným směrem, když naši údajní mezinárodní partneři páchají zlo. Bílým farmářům je brána jejich půda, jí jsou napadáni a vražděni pro jediný důvod, že jí jsou bílí. Mělo by být povinností mezinárodních vůdců vystoupit proti takové formě etnické čistky a ne ji obhajovat řečmi o legalitě. Dodal. Tak to je sice hezké, že se bílých farmářů zastal, ale jinak ten trend je naprosto jasný. A lidé, lidé zase mlčí, jako by se naprosto nic nedělo. Další článek, tentokrát z dneška. Syřané snoži opět útočili na východě Německa, napadli klub plný lidí. Po událostech v Chemnicu by si jeden řekl, že migranti budou v těchto dnech tiší a pokorní a nebudou na sebe zbytečně upozorňovat. V tom nejvýchodnějším městě Německa, Frankfurtu nad Odrou, však došlo k dalšímu útoku. Syřané opět vyzbrojeni noži zde napadly návštěvníky klubu. Lidé v klubu Žába zažili v neděli v noci horor, když na ně zaútočila skupina Syřanů. Policii se zatím podařilo zadržet jen dva z nich. Dva Syřané ve věku 20 a 22 let byli v pondělí ráno zatčeni poté, co se dostali do potyčky s Němci v klubu, a ohrožovali je noži. Hádka měla počátek v předchozí noci, kdy velká skupina před žábou ohrožovala návštěvníky a poničila vstupní dveře klubu a okna. Na jednoho z nich už byl zatykač pro jiné zločiny, druhý zůstává ve vazbě. Obvinění jsou za nebezpečné vyhrožování a poškození majetku. Majitel klubu události popsal dramaticky. Noc ve stylu 90. let prý přilákala pestrou směsici lidí, včetně cizinců. Klub prý diskriminuje jen podle toho, pokud se někdo chová jako v uvozovkách hovado. Oba siřané se prý v minulosti chovali slušně, proto je pustili dál. Nicméně tentokrát začali řádit. Napadali ostatní hosty a když vyšli ven, v uvozovkách zbláznili se. Vyhrožovali zabitím. Policie se v tu chvíli ještě nevolala. O pár minut později se však prý ke klubu ze dvou směrů se běhlo mnoho arabských mužů a vypuklo peklo. Měli nože, kameny a tyče. Vyhazovači zaplačili hosty do klubu a zamkli dveře. Že nebyl nikdo zraněn, byl prý zázrak. Útočníci mezi tím rozbili okna a dveře a utekli teprve ve chvíli, kdy se na místě objevilo první policejní auto. Než ale přijelo, trvalo to prý velmi dlouho. Podle policie to od zavolání do příjezdu trvalo devět minut. Městští politici, levičáci, se vyjadřují jako obvykle. Pachatelé musí být potrestáni, ale ostatní v uvozovkách míru milovní uprchlíci, žijící mezi námi, nesmějí s nimi být házeni do jednoho pytle. Ke slovu, musejí prý přijít sociální pracovníci a občanská společnost, kteří budou s adolescenty migrantského původu pracovat. No výborně. Další kuriozita, kterou dal na Facebook Zdeněk Chytrá, Palestinci se cítí být rasově napadáni, když se na ně Němci dívají, přátelé, když se na ně jenom dívají. Focus Online natočil rozhovor se třemi Palestinci, prý je podle nich Chemnic plný rasismu, protože se na ně Němci rasisticky dívají. A titulek pod fotkou Palestince Palestinec vypovídá o každodenním rasismu v Chemnic. No to je už snad za všemi hranicemi zdravého rozumu. To už je skutečně veřejné šílenství. No a ještě jeden článek, také ze středu Evropana, si přečteme ze včerejška. Syřan, který pobodal Němku, nechápe své zatčení. Bodnout toho, kdo vás urazí, je prý v jeho kultuře normální. 17-letý syrský žadatel o azyl se přiznal k pobodání o sedm let starší Němky. Tvrdí, že pobodání nebo zabití někoho, kdo ho urazil, je v jeho kultuře přijatelné. Syrský azylant Abdulah A. stojí před soudem v německém Hanovru za pobodání Vivien K., ke kterému došlo na konci března poté, co se žena připletla do rvačky mezi Syřanem, jejím bratrancem a bratrem v místním supermarketu. Abdullah použil nůž s deseticentimetrovou čepelí, kterým ženu vážně zranil, zlomil jí žebra a poranil vnitřní orgány Včetně jater, ledvin, žaludku a střev. Žena byla po převezení do nemocnice uložena do umělého spánku a byla jí vyjmuta část slinivky. Na hrudi má nyní 40 cm dlouhou jizvu. Její zdravotní stav jí umožnil zúčastnit se soudu a svého. Málem vraha konfrontovat. Abdulách u soudu tvrdil, že je vzorným uprchlíkem a odvolal se na písemné prohlášení svého advokáta, který tvrdil, obviněný ze své kultury ví, že konflikty se řeší nožem. Regionální zvyky popsal následovně. Pokud někdo urazí, je možné ho bodnout. Ve vážných případech může i zabít. Prohlásil, že jeho chování není v souladu s požadavky jeho náboženství a nechápe, proč byl zatčen. Asi je v souladu. Jo, není v nesouladu, pardon, není v nesouladu s požadavky jeho náboženství a nechápe, proč byl zatčen. Stojí dále v prohlášení. Tak, milí přátelé, povšimněme si toho, jak to všechno postupuje na najednou se začínají vynořovat takováto prohlášení a za chvíli se to stane s největší pravděpodobností normou. Někdo vás zabije, no tak máte smůlu, v jeho kultuře je to normální, protože jste ho urazili tím, jak jste se na něj dívali. Já vám nyní již děkuji za pozornost, předávám slovo dál a těším se s vámi opět naslyšenou ještě večer.